Takže čau, udělal jsem si hydraulický lis do dílny. A ono to trošku přesvětluje, ono to je červená barva, ono jak jsou tady ty zářivky. No, tak jsem si udělal takhle lis, je tam 5,5 kW motor, 1450 otáček, nějaký 20-litrový čerpadlo, dejme tomu. Mám to na kolečkách. No, mám to takhle zvlášť, aby se s tím dalo hejbat. Rozvaděč. Ventil škrtící. O. Taky manometr. O, tlačí mi to nějakých 190, 200 barů. O, takhle pístnice. O, to je takhle chycený na pasovině. Vystužený. Ze zhora naštelovacích těch. Tam jsou taky alka, aby se dalo pošoupnout píst jak doprava, tak doleva. Jo, má to vevnitř asi rozteč 104 cm, kdybych chtěl ohýbat nějaký metrový plech. Jo, jsem si udělal zapínání. No, tak jste viděli nějakých 190 barů, dejme tomu, no. No, tak teď už můžu v klidu lisovat, co budu potřebovat. Dělali jsme to hlavně na... Dělal jsem to kvůli tyčkám na ohradník. Jo, takhle pěkně to slisuju z trubku. Jo, takhle se tady položím a můžu lisovat. Když bych to pokládal jenom takhle, tak to bude k jedné straně. Tak tady mám takovou podložku a můžu směle lisovat. Ještě jsem zkoušel, to má nějakých desítku trubků silnostěnou, nebo 8, 10, tak to slisovalo taky pěkně. Takže sílu ono to celka má. Ještě jsem myslel, že bych udělal nějaký clean a mohlo by se na tom štípat do kamen rovnou. Tady. No, dělal jsem to asi od prosince, teda jako ne v kuse samozřejmě, než mi přišly různé věci, nebo podle času, jak jsem tady mohl dělat. A nebyla důležitější práce, tak po chvílích. Mám to udělat na rychlost spojky. To jsem chtěl mít vlastně celý čerpadlo s motorem zvlášť na kolečkách, kdybych si chtěl dělat třeba ohýbačku na trubky nebo něco jiného, k čemu bych potřeboval jako elektrohydraulický zařízení, tak abych nemusel dělat další, tak to je takhle na kolečkách. Nevím, kolik by to mělo jako tlačit jako přepočítáno na tuny, jo, tak ale můžete si to spočítat, ten píst je široký vevnitř 100. Tak, kdo si to může spočítat, tak si to můžete spočítat, kolik tlačí. Jo, ale co jsem se divil, tak tohle je nějaká dvacítka pasovina, jo, nějakých 15 cm na vejšku, jsem si to zašpinil, na vejšku a stejně se prohne o nějaký třeba 3, 4 mm, 3 se prohne, když to našponuju, no to samý ty účka, teda jekly, jo, to je to samý, tady musím udělat ještě nějaký držáky na hadice, tohle jenom provizorně, abych věděl, jak to bude vypadat, a sem nějaký krytky, aby to vypadalo hezky. A
To už jsou jenom takový detaily. Ještě nějakou poličku na různý nástavce a mám z toho celkem radost. Bylo to třeba. Yeah.